Vážení návštěvníci, milí přátelé, vítám vás na vzpomínkových akcích ke 155. výročí bitvy u Hradce Králové, která se dne 3. července 1866 v těchto místech odehrála. Mocenské soupeření Rakouska a Pruska vyvrcholilo v největší bitvu historie na českém území. Není příliš obecně známo, že se saský expediční sbor v roce 1866 zúčastnil po boku rakouského spojence válečného tažení v Čechách. K výčtu významných osobností, které se bitvy u Hradce Králové zúčastnili, se bezesporu řadí i budoucí saský král, korunní princ Albert. Když se pruská vojska na konci června roku 1866 po několika vítězných bitvách přiblížila k pevnosti Hradec Králové, narazila na dobře připravenou a opevněnou rakouskou severní armádu pod velením polního zbrojmistra Benedeka. Bitva, která se rozhořela ráno 3. července 1866, byla největší bitvou na českém území v historii a zúčastnilo se jí na 450 tisíc vojáků. Proti dobře připravené pruské armádě však nestály Rakušané sami. Stejně jako v bitvě u Jičína, tak i u Hradce Králové významně zasáhl do bojů i saský armádní sbor pod velením korunního prince Alberta. Pruská labská armáda dorazila 3. července po 5-hodinovém pochodu asi v 8 hodin ráno k Nechanicím. Zde vedl přes Bystřici jediný most a přes ten měly být vedeny všechny divize labské armády. Proč generál Herwarth nedal počet přechodů technických vojskem rozmnožit, zůstalo nevysvětleno. Sborové rakouské dělostřelectvo dělalo pravé divy a nepustilo pruské útočníky do rozsáhlejších útočných akcí. Rakouská jízdní divize Fričova měla pokud možnost zdržet nepřítele, až vyrazí z dobitých Nechanic a Hrádku. Značnou váhu na úspěchu měla kvalita zbraní. Pruská vítězství v roce 1866 jsou připisována pověstné jehlové pušce s nabíjením zezadu, zatímco Rakušané a Sasové dosud používali předovky, pušky s čtyřikrát pomalejší intenzitou střelby. V tom je ale jen část pravdy, neboť rakouská dělostřelecká převaha pruskou výhodu v pěchotní výzbroji téměř vyrovnává. Je nutno zdůraznit, že pěchota byla ve své době hlavní zbraní armády a do války v roce 1866 byla většina pruských jednotek vybavena rychlými jehlovkami. Obratné a rychlé manévrování pruských rojnic s překvapující prudkou palbou moderních pušek nabíjených zezadu přivádělo Rakušany a Sasy k zoufalství. Ti manévrovali ve velkých pochodových kolonách, což jim při složitosti terénu působilo značné potíže. Tyto pěší útvary byly vycvičeny na rychlé přiblížení nepříteli a prudký náběh z bodáky, většinou na otevřeném poli. Na to však Prusové odpovídali hromadnými salvami a rychlopalbou jehlovek. Tak se stávalo, že Rakušané měli až 5x vyšší ztráty než nepřítel. Bylo by snadné říci, že jehlovka vyhrála Prusům válku. Ale Rakušané jehlovku už velmi dobře znali ze společného rakouského pruského tažení proti Dánsku v roce 1864 a mohli se na boj dobře připravit. Jezdecké oddíly, které dnes můžeme vidět, jsou rakouští krysníci s typickou hřebenatou přilbou a v bílém kabátě. Pro krysníky byl jejich název již zastaralý, neboť prsní pancíř krys byl před válkou stažen z výstroje těchto obávaných jezdců, protože proti výkonným puškám již neposkytoval potřebnou ochranu. Jezdci v zelených uniformách jsou rakouští huláni, kteří jsou kromě šavle a pistole vyzbrojeni dlouhou píkou. Pruské jezdectvo dnes představují červení, gardoví a černí tělesní husaři a těžká zeměbranická jízda v ocelových přilbách. Pruské jezdectvo vůbec na rozdíl od své moderní pěchoty v roce 1866 používalo zastaralé a ještě velmi pestré uniformy a pruští krysníci dokonce používali přední a zadní železný krys.
Unavené a dosavadním bojem zesláblé rakousko-saské jednotky na levém křídle však pomalu ustupovaly. Stále sice bojujíce viděli před sebou a vedle sebe hrnoucí se přesilu pruské pěchoty a jezdectva. Saské jednotky s princem Albertem uspořádaně ustoupily a vyhnuli se tak velkým ztrátám v bitvě. Ironií tragédie byla pak pro prince Alberta a saská vojska, která spořádaně ustoupila k pevnosti Hradec, právě barva jejich uniforem. Pevnostní dělostřelci je přivítali prudkou palbou, neboť je podle uniforem považovali za Prusy. Tento omyl ale jen předznamenal brzkou budoucnost, neboť za 4 roky Sasové bojovali po boku Prusů proti Francii a v roce 1871 se Sasko stalo součástí německého císařství. O této temné budoucnosti však 3. července 1866 ještě neměl korunní princ Albert Saský ani tušení.